Stojíme před prodejnou zdravotnických potřeb specializovanou na kompresivní punčochy. Necháme si poradit, jaké jsou nové trendy v kompresivní léčbě křečových žil a jak si vybrat ty správné punčochy. Dobrý den, představte nám prosím vaší prodejnu. Dobrý den, naše prodejna Aries Medishop se nachází v Praze 19 v Čížkově a nabízíme kompenzační pomůcky a zdravotní punčochy. Jaký sortiment vaše prodejna konkrétně nabízí? Nabízíme punčochové zboží druhé, první, kompresní třídy a punčochy podpůrné. Podkolenky, punčochy samodržící i do pasu. S jakými problémy se na vás lidé obrací a co jim obvykle nabízíte? Nejčastěji lidé přicházejí s problémy se žilní nedostatečností a těm nabízíme samozřejmě kompresní podkolenky nebo punčochy druhý kompresní třídy, pokud jim je předepíše lékař. A jaké jsou nejoblíbenější? Nejoblíbenější v létě jsou podkolenky Avicenum 70, které se hodí na cestování letadlem a autobusem. Na podzim je nejprodávanější zbožím podkolenka Avicenum 310, které jsou vhodné proti otokům nohou. Já sám trpím žilní nedostatečností, na operaci to ještě není, lékař mi doporučil podpůrné prostředky. Co vy konkrétně byste doporučila mně? Ve vašem případě v rámci podpůrného zboží bychom doporučili zdravotní produkty první kompresní třídy. Tam můžeme nabídnout podkolenky nebo stehenní punčochy. Lékař vám indikoval problém v jaké části nohy? Křečovou žílu mám pod kolenem. V tomto případě bych vám doporučila stehenní punčochy. A existují punčochy pro muže? Kompresní punčochy jsou univerzální, nicméně mysleli jsme v tomto i na pány a v naší nabídce jsou stehenní punčochy s lemem. A z jakého materiálu jsou přímo tyto punčochy? Konkrétně tyto punčochy vyrábíme z velmi příjemného mikrovlákna, které je jemné, hedvábné na dotek a jsou obohaceny o antimikrobiální úpravu Sanitize Silver. Dámské provedení pak naopak je obohaceno o úpravu proti pocitu těžkých nohou. Tak vybráno už mám. Jak teď určíme velikost mých punčoch? Pro správné určení velikosti je nezbytné poměřit končetinu v několika obvodových mírách a zároveň délku končetiny. Ještě mi poraďte, jak se mám o punčochy starat, aby mi vydržely co nejdéle. Optimální péče je samozřejmě ruční praní, optimálně v mýdlové vodě, nedoporučujeme ždímání, máchání a vůbec nedoporučujeme používání aviváží. Co až budu potřebovat punčochu novou? Mám přijít znovu na měření? Pokud nedojde k výraznému zhoršení zdravotního stavu, tak stačí s velikostí označenou na krabičce přijít do zdravotnických potřeb a koupit si novou punčochu, nebo můžete punčochu objednat i na internetu. Pojďte, já vám nyní změřím nohy, aby jsme věděli správnou velikost. Já vám tady nastříkám. Můžete se na to postavit. Teď vám změřím obvod nad kotníkem 22, obvod pod kolenem 33 cm a obvod horní části stěhna 56. V tabulce vám najdu správnou velikost. Obvod bude na jedničku, Dčko jsme měli 33, to je taky jednička, a Gčko 56, tam byste sice potřeboval dvojku, ale myslím si tam, že se vejdeme i do té jedničky. Ještě si změříme výšku punčochy, vnitřní stranou nohy, 76 cm, takže potřebujete nad 70 cm, takže potřebujete dlouhou. Punčucha teda 1D. Tam vychází. Můžete se obléci a já vám ji připravím. Paní magistro, já už jsem si svoje kompresivní punčošky vybral. Dá se říci, že jsem konfekční typ. Jaké možnosti ale mají lidé, kteří si nevyberou ze standardní nabídky?
No, ať se to nezdá, tak takovýchto zákazníků, pacientů k nám přichází docela dost. Většinou se jedná o lidi, kteří mají nesouměrný otok na dolních končetinách, případně jsou vysocí nebo naopak nízcí, často jsou to i pacienti obézní. Takže pro tyto pacienty nabízíme takzvaně punčochy na míru. Punčocha na míru, to zní exkluzivně. Jak taková objednávka a výroba vůbec probíhá? Musím říct, že to není zase tak jednoduché, nicméně v spolupráci s lékaři a pacientem to většinou zvládne velmi dobře. První krok probíhá v ordinaci, kde lékař, když vyhodnotí, že pacient potřebuje punčochy na míru, tak mu vypíše poukaz a zároveň mu vypíše žádanku. Tady totiž je takový ten proces trošku složitější. Punčochy na míru musí schválit revizní lékař pojišťovny, ke které pacient náleží. Když tyto věci má už pacient vyřízené, přichází k nám a my mu tady vlastně odebereme míry. To měření je takové složitější, důkladnější na výrobu punčoch na míru. Všechno proměříme. Máme tady vlastně na to uchystanou takovou měřenku, kde je třeba proměřit mnohem více bodů než při těch standardních velikostech. Místo 3 bodů proměřujeme až 6, někdy i více bodů podle vzhledu a tvaru toho otoku. Kromě těch mír má potom pacient možnost vybrat si další detaily na té punčoše už podle vlastního uvážení a podle toho, co preferuje. Jde o to, aby ta punčocha prostě byla co nejpohodlnější, aby ji rád nosil. Takže tady má několik voleb, může si vybrat, zda to bude punčocha s otevřenou špicí, se zavřenou, jaké bude ukončení té punčochy, ten krajkový lem, silikonový lem pánský, a nebo jaká bude barva. Pánové radši volí tělovou, dámy naopak někdy rádi přistoupí na tu černou, protože punčocha vypadá elegantně a může ji nosit k běžnému společenskému oděvu. A jak dlouho trvá výroba od objednání? Tak jakmile úspěšně naměříme všechno, co potřebujeme, tak ihned odesíláme punčochy do výroby. A můžeme říct, že tak během 3 týdnů jsou punčochy hotové a potom záleží, jaká byla dohoda s tím pacientem. Pokud je pacient někde zdaleka, tak můžeme punčochy zaslat přímo domů. Pokud je pacient tady z okolí, tak přichází si pro punčochy osobně k nám do výdejny. Jsme radši, pokud pacient dorazí k nám do výdejny, protože ještě tady je taková pojistka, poslední možnost. Pokud by se něco nepovedlo, s pacientem ty nové punčochy vyzkoušíme, naučíme ho, jak je má používat, aby to potom doma zvládl bez problémů sám a pacient odchází s novými elegantními punčochami domů. Jak často mají pacienti na tyto punčochy nárok? Punčochy na míru podléhají úplně stejným pravidlům jako standardní punčochy, to znamená nárok je na 1 pár punčoch za půl roku. Punčochy na míru jsou plně hrazeny zdravotní pojišťovnou, to znamená pro pacienta jsou bez doplatku. Kromě toho, pokud pacient nemá poukaz, tak to nevadí, je možno si zakoupit i za hotové na vlastní náklady. Viděl jsem i punčochy na zip. Je to alternativní řešení? Punčochy na zip skutečně vypadají velmi lákavě, už z toho důvodu, že se zdá, že se budou snadněji oblékat. Bohužel bych řekla, že to není úplně šťastná volba. Jednak se jedná o první kompresní třídu, to znamená spíš spadá do té kategorie preventivních opatření, co se týče léčby žilních onemocnění. Musím říct, že ten zip není skutečně vhodný. V léčbě žilních onemocnění může dokonce způsobovat větší obtíže, než pacient má. Zip může způsobit to, že vlastně dochází k nerovnoměrnému rozložení toho tlaku v té punčoše a to je něco, co si rozhodně nepřejeme. Zip tedy ne. Jaký materiál zvolit, když nechci klasickou nylonovou punčochu? Vaše otázka míří asi hlavně na pacienty citlivější pokožkou, tak mysleli jsme i na ně. Tady nabízíme potom variantu punčoch v bavlněném provedení. To znamená, že nylon nepřichází do přímého kontaktu s pokožkou, což je obzvláště pro lidi, kteří mají sklon k alergii, velmi výhodné. Dozvěděli jsme se, že správný typ i velikost kompresivní punčochy má přímo vliv na to, jak má pomůcka sedět a jak bude na vaší noze fungovat. Viděli jste, že sortiment prodejen se zdravotními potřebami je opravdu široký a zorientovat se v něm nemusí být úplně snadné. Vybírejte tam, kde vám budou schopni dobře poradit. A pamatujte na to, že to nejjednodušší řešení nemusí být mnohdy tím nejlepším.